Moj Míre, dobrý den, vítejte v podcastu Live Sport Daily. Dobrý den. Už máte po tréninku dneska? Ne, dneska, dneska jsme měli volno. Takže nebyl ještě od toho posledního utkání žádný týmový trénink? Ne, ne, ještě jsme neměli. Jak to bude vypadat? Protože my natáčíme v pondělí, tak jaké bude první setkání po tom, co jste se vrátili na první příčku Fortuna Ligy? Tak uh, myslím, že, to bude, že budeme všichni šťastní, že tě, uh, jsme, jsme, na to, jsme dlouho byli druzí, takže takže jsme rádi, že jsme zase na prvním místě. Vnímá to člověk. Je to velký rozdíl v tom porovnání, když je průběh sezóny. Víte, že je spousta kol do konce, ale zkrátka jste první nebo druhý. Tak bych řekl, že spíš tak, jak je konci té základní části, to člověk vnímá, protože je důležitý, kdo bude hrát derby doma, kdo bude hrát derby venku, takže teď je to, teď je to asi důležitější. Nějaká komunikace už asi v průběhu víkendu proběhla, asi hned v neděli, když Sparta ztratila s Manou Boleslaví. Tak myslím, byl tam nějaký speciální fort, něco, čemu jste se zasmál? A, a, asi žádný speciální nebyl, ale zprávy jsme si do skupiny napsali. Kdo je nejaktivnější v tomhle ohledu? Já si myslím, že tam nemáme úplně nejaktivnějšího nějakýho, nějakýho člena a každý tam napíše, jak to cítí. Jste první, jste zpátky v čele Fortuna Ligy, tak je cítit i u vás trochu změna té nálady od té doby, kdy jste na začátku toho fotbalového jara ztráceli nějaké čtyři body na Spartu, teď jste zpátky v čele. Tak je to, určitě příjemnější být, být v čele, že jsme, že jsme tu budovu ztrátu dohnali, tak jsme za to, jsme za to rádi. Vy jste vlastně poprvé v kariéře v dospělém fotbale, kdy opravdu bojujete o titul, jste v té chvíli, kdy jste v týmu, který má reálnou šanci na titul, předtím v Olomouci ani v Pardubicích to tak nebylo, to byla spíš nápatra té tabulky, tak cítíte nějakou výraznější změnu v tom, když jedete na ten trénink, na ten zápas, je ten tlak i na vás osobně úplně jiný? Tak je větší, ale nějak, nějak to extra na, na sobě nepocituju, ale jsem jsem za to hrozně rád, že, že mám tu šanci hrát, hrát o ten titul a... A doufám v to, že po sezóně si ten pohár budu moc taky zvednout. A ten tlak dá se porovnávat třeba s Pardubicemi, kde to bylo spíš o to hrát opadáka? To bych úplně, to bych úplně neřekl, že je že jako srovnatelný. Samozřejmě tady je, tady je mnohem vyšší, ale, ale tam jsem byl samozřejmě mladší, tak jsem, tak jsem s tím neuměl tak, tak pracovat jako teď. Každopádně už teď během té první sezóny ve Slávii na vás trenérský štáb Jindřicha Trpišovského velmi sází. Hrajete pravidelně, aktuálně máte na kontě 12 ligových gólů, tedy stejně jako loni za celou sezónu. Tak jaká je ta meta, na kterou byste chtěl dosáhnout, co se týče osobních cílů? Tak přesně takovou otázku jsem dostal před sezónou, kolik kolik gólů bych chtěl dát a neodpovídal jsem na to, protože si žádnej, žádnej, žádnej cíla, před žádnou sezónou nedávám ohledně gólů, protože uh, v té sezóně uh, jsou různé fáze, může člověk hrát, nemusí hrát, může být zraněný, tak si žádný cíl nedávám a jdu zápas od zápasu a chci pomoct týmu a ať už to bude gólama nebo výkonem nebo třeba asistencí, tak je mi to víceméně jedno a ještě teď o to víc, když hrajeme o ten titul, tak ty góly víceméně je jedno, kdo dá, jsou důležitější mnohem víc ty body. Zmínil jste vlastně i to, že, že v nějakých rozhovorech, vám hodně pomáhá fyzická připravenost, že jste absolvoval tu letní přípravu komplet, čerpáte z toho i z té zimy. Tak mě zajímá, protože jsme se tady o tom bavili s Lukášem Osopustem, kdy vám osobně bylo nejhůř během té kondiční přípravy, kdy jste říkal si sám pro sebe, že to možná už bylo jako na hraně. Byl tam nějaký moment? Uh, asi, asi, tady ten, to, asi, asi tady ten moment jsem neměl. Uh... Furt, furt, to beru tak, že je to příprava, příprava na tu sezonu. I ty přípravné zápasy, které jsou, který jsou vlastně v tom off-seasonu, tak beru, beru, takhle, že je to příprava na, na, ten, na ten ostrý zápas a i když se mi třeba nedaří, protože jsem v přípravě dal gole až v generálce a předtím v létě v přípravě jsem taky nedal gole až potom v lize, tak si to vůbec neberu, že, že že třeba nedávám góly a takhle, ale spíš to beru celkově jako nějaký proces, který, který mi má připravit na ten první ostrý zápas. Takže a že, že by mi nějak bylo nejhůř, tak si asi tady ten moment nevybavím. Myslel jsem spíš fyzicky, že jste si sáhl na dno právě Tyle, při nějakém běžetce. Samozřejmě ty, ty tréninky byly těžké a, a asi to, toto to první běhání, který jsme měli teďka v zimě, ty, ty, ten první týden je vždycky, by, byl byl hodně těžký. A ale, ale víceméně jsem to nějak pokousal. Tou vaší kanceláří je pokutové území a to ještě velmi často v poloze, kdy jste k tomu svému počítači otočený zády. Přeneseně řečeno, zkrátka hrajete hodně zády k bráně. Tak máte to rád, nebo to berete jako nutné zlo? Že to zkrátka je práce útočníka, nebo si v tom naopak hovíte? Ne, tak mám to rád, je to něco, v čem si připadám jako silnej, tak toho se snažím využívat a ne, nepřipadá mi to, že bych se v tom nějak trápil. Měl jsem to rád vždycky, nebo až třeba s přechodem do Slávě, nebo v Olomouci v Chlapech? No tak já jsem v mládeži moc z toho neodehrál v útoku spíš, spíš, nic, takže teď jsem se až naučil vlastně postupem času, z futsalu jsem si to přenesl. Když kdy jsem hrával s kamarádami a když jsem byl mladší, tak to, z toho jsem si to přenesl. A jak se tohle trénuje? Pracujete na tom nějak individuálně? Řešíte to s trenérama i u videa, nebo, nebo to je intuice? Ur, určitě to řešíme s trenérama u videa a ohledně toho mého postavení, že jsem měl být třeba, když se mi nepovedou hrát nějaký souboj, takže jsem měl být trošku jinak nachystaný na, ně, na něj, v jiném postavení trošku, tak řešíme to. Můžete nám tu vaši kuchařku trošku poodhalit, když jste záde k bráně v půlce vápna a máte na sobě fréra nalepeného na zádech? No, tak to, v tom vápně už je to spíš jako intuitivní, než teď jsem třeba předtím řešil to, že spíš letí dlouhý nákup a já jsem třeba blbě postavený k tomu hráči, ale v tom vápně už je to spíš o tom cítění, kde, kde toho hráče na sobě, na sobě cítit a do jaké strany se to, to mám otočit a spíš o tom cítění. Máte někde v hlavě, že, jste, z té pozice dáte i gol? To znamená buď patou, anebo čistýma nůžkama? No to spíš, spíš ne, spíš se snažím najít, na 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 hráče, co, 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 je pode mnou, anebo se kolem toho hráče obtočit a potom zakočit normálně. <laughs> Nebo v úvozovkách normálně. <laughs> Trenér Trpišovský vás na podzim v jednom rozhovoru díky vaší hře a té spoustě soubojů, kterou, které podstupujete, označil za hybridního kejstu. Zaznamenal jste to? Samozřejmě jsem to zaznamenal, on mi tak říká i, i v kabině. Chytilo se to? <laughs> jo, docela, docela se to chytilo, takže Uh, nějak jsem to akceptoval a mě to ani, že by mě to urazilo, to vůbec, uh, hokej mám hokej mám rád, takže je to spíš takový na pobavení. Nedávno projela Twitterem a na základě podnětů v podcastu Sport Live živá debata o tom mezi fanoušky, co je vlastně český národní sport, jestli fotbal nebo hokej. Jak tak, to máte vy? Postavit? Tak uh, myslím si, že fotbal uh, pořád uh, ohledně. Kolik, kolik lidí aktivně hraje ten fotbal a i sledo, myslím že sledovanost je taky o něco vyšší. Neplánujete se jít podívat na domácí mistrovství světa v květnu? To, v plánu to mám, ale Lísky. uvidíme, uvidíme listky už má, mám, ale uvidím, jak to bude s časem. Když se vrátíme zpátky k fotbalu, tak vy jste první rok ve Slávi, předtím půl rok Pardubice a především Olomouc, tak se nemůžu nezeptat, jak se díváte na to dění v Sigmě, hodně se o tom mluví, teď navíc tři porážky v řadě, tak jak se vám to jako rádoby místňákovi pozoruje? Tak oddělil bych podle mě tu sportovní část a tu, co se děje e, za oponou, nebo jak bych to řekl, že tu manažerskou. Hmm. Samozřejmě, ta, ta sportovní, samozřejmě jsou to propojené nádoby, tak samozřejmě, že mě oboje mrzí. Ta sportovní mě mrzí nejvíc, protože tam mám spoluhráče, e, hlavně bývalí, bývalí kamarády. A Mrzí mě to, že se jim teďka sportovně, sportovně daří, vidě, chtěl bych je vidět samozřejmě víš. Měli, nějak, měli nějaké ambice, ještě v půlce sezóně ty se bohužel nenaplní, a nejspíš nenaplní, i když samozřejmě ještě, ještě šanci mají. A po tom, co se děje v tom, v tom zákulisí, tak do toho jsem nikdy, nikdy nějak neviděl, ne, nevím, co se tam co se tam stalo, co se to, i v těch dřívějších letech samozřejmě jsem o tom četl, a, ale bohužel, bohužel do toho nevidím a byl bych rád, kdyby se to co nejdřív jako tady ta kauza uzavřela a ten klub si to podle mě zaslouží i to město si zaslouží, aby si tam hrál fotbal v popředí a aby na něj hlavně chodili lidi, což i ten stadion tam je krásný, město krásný, tak by si to, to zasloužilo. Na vás je znát, že máte v Olmouci pořád, nebo že máte olomouc pořád v srdci, tak co vás na tom všem mrzí nejvíc? protože se o tom mluví v celé republice, v celém českém fotbale. Tak háže to, to, na ten klub a na, celkově na to město na Olomouc takovou, jak bych to řekl, černou kaňku, že prostě se tam, tam něco není v pořádku a mrzí mě to i díky vlastně kamarádům, co tam mám vlastně v, kádru A kádru v kádru, kádru B, tak, tak, to, tak mě to mrzí. O vás je známo, že vás to prostředí vesnice formovalo, a možná pořád i formuje. Vyrůstal jste ve Skalce, nedaleko Prostějova. A v jednom z nedávném rozhovorů jste říkal, a teď budu citovat, když táta zavolá i teď, musí jít do Brambor, do Česneku, nebo sbírat švestky na Slivovici. Ještě minulý rok jsem pomáhal v Bramborách. Jo, tak bylo to tak, no bohužel, nebo bohužel Boudík, to bylo zpětně. <laughs> že je to tak, je to podle mě super, že se něco pěstovalo doma. Opěstuje a a bohužel uh, si ten čas nevybírá, kdy to, kdy to dozraje, takže každá ruka byla vždycky dobrá. A když jsem, měl, když jsem měl čas, neměl jsem zrovna zápas, a třeba to bylo den po zápase, tak jsem, tak jsem uh, pomoc šel. No, takže samozřejmě, uh, že bych radši dělal něco jiného, radši bych trávil čas s kamarádama, a to, to, to je normální, ale ale bohužel, nebo sklopil jsem už a šel jsem, šel jsem pomáhat. Nebylo to nikdy podle vašeho gusta úplně zábavné? Ne, tak určitě, určitě jsem nikdy, nikdy, nebyl takový, že jsem volal tátovi, když už budou brambory, a abych, jsme to mohli vyhodat, samozřejmě, že ne, ale, ale no, vždycky, když byla potřeba, tak se pomohlo. A čekáte povolání i letos po sezóně nebo na podzim, nebo tím, že jste utek do Prahy, tak jste mimo? No tak záleží, kdy, kdy co dozraje. No. Podle mě, když třeba bude po sezóně a budu doma a něco zrovna dozraje, tak si myslím, že se tomu nevyhnu. Byla to velká motivace při přestupu do Prahy? <laughs> nebyla to, nebyla to žádná motivace. V menším měřítku by se vlastně dalo říct, že nebo to přirovnat k tomu, co prožíval během mládí a dospívání Jaromíra, který na poli trávil hodně času, tak co vám tyhle zkušenosti dali do života obecně? Když na to vzpomenete, že to bylo vlastně i před rokem, kdy, kdy táta vám zavolal, dovedete si to představit vlastně žít takhle? Tak u, u, úplně takhle si asi žít... Uh... Nedokážu představit, že bych byl zemědělec a, a, dělal, a dělal na poli, protože mě to úplně nenaplňovalo a vždycky jsem radši utíkal od, od tady té práce. Že, když jsem byl třeba menší a viděl jsem kluky, že už jsou na hřišti a já jsem ještě musel něco dělat, tak jsem samozřejmě chtěl, chtěl co nejdřív za nimi na hřišti. Tak jsem to vždycky přemluval, že to dělám třeba později nebo že to nemusím dodělávat a už chci na hřiště funguje tam třeba i to, že dodáváte do kabiny Slávě domácí slivovici? Využívají vaše spoluhráči zatím, vás jako distributora? Nebo... Ne, ne, zatím, jsem nedovezla. A když vyhrajem titul, tak určitě dovezu. A ví to vůbec? těžko, těžko říct. <laughs> Každopádně takovou menší olmockou kliku máte i v kabině Slávě teď. Od ledna je tam i asistent trenéra Milan Kerber. Tak co on přinesl do Edenu? Jaký je to rozdíl třeba oproti Jaroslavu Kestlovi, který šel za Ivanem Haškem k Nároďáku? Tak myslím si, že dostal úplně stejné pravomoce nebo podobný, co měl co měl pan Kestl. A víceméně chtějí, chtějí po něm toto to samé. A, a myslím si, že zatím za, za pracuje, nebo že, že si to sedlo že si to sedlo dobře. A on přišel, protože je nej, nejspíš voloucí, taky protože dělal standardky a Lomu z nich byla úspěšná. Tak si myslím, že že i, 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 tohle mu pomohlo. To znamená klasická výměna kus za kus. Já bych řekl, že víceméně jo. Když navážeme na Jaroslava Kesla a přijdeme k národnímu týmu a vrátíme se k datu 12. října, kdy se hrálo to utkání v Albánii, prohrálo se 0 3, vy jste dostal červenou kartu. Tak jak vám tehdy bylo? Co jste prožíval hnedka po tom zápase? Protože to byla smršť. No, bylo to, bylo to asi nejnepříjemnější okamžik v mé kariéře, protože to bylo hodně nepříjemný a ale musím hodně poděkovat spoluhráčům z reprezentace, kteří ty bojí i, i potom ze Slávie, trenérům, že, že mě podrželi, že to nedávali mě za vinu, že, že to byla křivda a hrozně, hrozně, mi to v tomhle pomohlo a potom jsem jel na, na, dva dny, na dva dny, domů a vyčistil jsem tam hlavu a byl jsem s kamarády, a to mi pomohlo. Když pomineme ty dvě operace kolené, tak nejtěžší moment kariéry? Určitě. Přitom člověk si řekne, že jste měl za sebou životní přestup, hrál se v základu v Nároďáku a stejně člověk prožívá tohle. No tak ten moment byl, byl hrozně silný a bohužel negativně. Takže samozřejmě, že jsem byl rád, že jsem v národním týmu, a, ale, ale zrovna ten moment, kdy jsem šel z toho hřiště a potom jsem byl v té kabině a ten den třeba potom, tak ten byl, ten byl těžký. Teď to ale zase vypadá, že jste hodně nahoře. Slávě první, vám se daří velká šance na euro a asi další důkaz toho, že vy o tom hodně mluvíte v těch rozhovorech, že ta sportovní kariéra, potažmo forma, může být hodně pomývá a vrtkavá. Tak je to tak, může to být jeden zápas, se vám daří, nebo daří se vám nějaký období a potom potom to nějak spadne a je to o tom, držet drže to nastavení v té hlavě, že pracovat pořád stejně, když se vám daří, když se vám nedaří, tak když se vám nedaří, tak, je, tak ještě víc a, a je to v, o tom prostě být v hlavě správně nastavený. Euro, nový trenér, tak já vím, že se nemá cenu bavit o tom, jaké máte šance na tu závěrečnou nominaci, ale zajímá mě teďka v tuhle chvíli opravdu váš vnitřní pocit. Teď v tuhle chvíli, když tady sedíte, to, jak se vám daří, jakou máte formu, že jste byl součástí té první nominace Ivana Haška, tak jak vidíte to, že by to mohlo opravdu dopadnout i, do, i pro to Německo? Tak nevidím to nějak, samozřejmě, že bych byl hrozně rád, kdybych se na Euro podíval, ale to asi každý hráč a je nás tam spoustu, mám, co, na, co, co, má, co máme formu a, a jak se říkal, je to o tom z tu formu prostě udržet do, do konce a být na pomocný tým ve Slávii a nejlíp vyhrát titul a potom se podívat na to euro. Jaký máte zatím dojem z té komunikace a fungování nového realizáku pod vedením Ivanáška? Já si myslím, že všechno ten první sraz proběhl... Na naprostém pořádku, myslím si, že tam nebylo zásadnější nebo myslím, žádný problém. Komunikace k nám, k hráčům, byla, byla výborná a všechno, všechno proběhlo tak, jak mělo. Když se na úplný závěr ještě vrátíme k tomu aktuálnímu dění ve tak dokonce základní části zbývají tři zápasy. Potom, nebo respektive, teď máte venku Plzeň, Olomouc doma a venku Hradec pak nadstavba. Klíčová fáze celé sezóny začíná, bojujete o titul, budou vyprodané stadiony, venku začíná být už opravdu hezky, tak pro fotbalistu asi nemůže být hezčí období než teď. Tak samozřejmě ty zápasy budou teďka všechny, vyprodané vyprodaný a budou to, krásné to krásný zápasy, ale k tomu, k tomu teplu já úplně toho fanoušek samozřejmě nejsem a to vám asi neřekne žádný každý fotbalista, že to není úplně ideální, když je venku 30 stupňů hrát fotbal, máme, máme radši jiný, počasí. A, ale pro fanoušky samozřejmě mnohem lepší jít v 25 stupních nebo 30 na fotbal, než tam mrznou v minus 5, takže pro ně, pro ně určitě super a doufám, že jich bude co nejvíc na venkovní straně, protože doma máme každý zápas vyprodáno. Pro vás možná těžké hodnotit, ale jak cítíte z kabiny že je velkým motorem hnacím to, že je Slávě dva roky bez titulu. Pro vás by to byl první v kariéře, tak jak moc vás to žene jako kolektiv? Jo, je, tam, je tam cítil velká touha potom, potom získat ten titul od, od, od začátku sezóny. Máme, máme ten cíl vytýčený, mluvíme o tom, že, že, ho chceme, že ho chceme vyhrát a, a je, to ten, je to ten největší cíl, který jsme před sezónou měli. Umocnilo se to ještě tím vypadnutím v poháru se Spartou? Určitě tehdy jsme měli dva, mohli vyhrát dva, nebo tehdy ještě tři, podle mě, soutěže, že jsme byli v Evropě. A, a tím, že jsme s obou vypadli, tak máme před sebou jenom jeden, jeden cíl a ten už musíme splnit na 100%. Moji milá, díky moc, že jste si udělal čas na iSport Daily. Taky díky.